Tak a my tady máme ještě jednoho hosta, který s námi sedí ve studiu, a to je Tomáš Kaválek, analytik Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý den. Dobrý den. Pane Kaválku, i z vašeho pohledu byl tento puč neúspěšný? Byla to hlavně hodně neočekávaná věc a skutečně... Nasvědčovalo něco tedy tomu, že by se něco takového mohlo stát? Právě, že spíše naopak, protože řekl bych, že jsme mohli pozorovat poslední rok a půl jisté smíření mezi vládou a armádou. Byť vláda v předchozích letech konstruovala řadu monster procesů proti vysoce postaveným důstojníkům, tak ty ve finále vyzněly dost ztracena. A účastníci všech těch afér byli nakonec všichni osvobozeni, řada z nich dokonce získala zpátky svoje pozice, svoje hodnosti. A k této konjunktuře vedlo samozřejmě i změna přístupu vlády ke Kurdům, postání s kurdskou stranou pracujících znovu pokračuje od minulého léta. A zároveň, už tady byly zmíněno Gulenovo hnutí, a v rámci turecké armády je samozřejmě několik frakcí. Je tam nacionalistická frakce, můžeme říct zjednodušeně, a gulenistická frakce. A když se vláda rozešla s Gulenovým hnutím na konci roku 2013, tak pochopitelně se překrývaly zájmy s nacionalistickými frakcemi armády Gulena vyšachovat z pozic v armádě. Takže spíše tam byla jistá, řekl bych, konjunktura nebo překrývání zájmu, alespoň krátkodobé. Můžeme říct, co je cíl tedy těch pučistů, kromě toho svrhnout Erdogana? Jak se od jeho vlády liší? Tak můžeme spíš hledat paralelu v jednom z předchozích pučů v Turecku, kterých v Turecku samozřejmě zažilo několik. Příklad z roku 1980, armáda samozřejmě převezme moc, sesadí vládu, dočasně potom převezme kontrolu a následně se stalo to, že vypsala nové volby, kde samozřejmě mohli kandidovat jenom armádou vybrané strany, aby armáda mohla kontrolovat kurz toho politického systému, ale jak to samozřejmě teďka vypadá, tak to se nepovede. U telefonu je teď Břetislav Tureček, vedoucí Centra pro studium Blízkého východu z Metropolitní univerzity Praha. Dobrý den. Dobrý den. Prezidentský mluvčí pochvalil občany, kteří vyšli do ulic a mimo jiné bránili tankům v postupu k istanbulskému letišti. Jak velkou podporu veřejnosti podle vás má v tuto chvíli prezident? No, já si myslím, že Západ a řada západních novinářů dlouhodobě dělá chybu, že jeho skutečnou sílu podceňuje, že my jsme tak trochu ve vleku zpráv od jeho kritiků, kteří poukazují na určitou tendenci autoritářského vládnutí v posledních letech, kdy Erdogan evidentně už jako premiér a posléze jako zvolený prezident evidentně ztrácel nervy, zavíral média a tak dále. Ale pořád pod přicházejícími informacemi tohoto typu jsme často zapomínali, že Erdogan byl opakovaně demokraticky zvolen, nejprve premiérem, poté tedy prezidentem, že pořád jeho strana AKP je hlavní politickou silou v zemi. Jinými slovy, jedna věc se děje na náměstích, třeba v parku Gezi před 3 lety velké protivládní protesty, ale druhá věc je, když se podíváme na celkové složení turecké populace a sympatie tamních obyvatel, tak prostě za Erdoganem evidentně stojí pořád velká rozhodující část veřejnosti. Ostatně Spojené státy vyzvaly k podpoře demokraticky zvolené turecké vlády. To bylo tedy v prohlášení Bílého domu, který reagoval na zprávy o pokusu o vojenský převrat v Turecku. Jakou roli to může hrát na té vnitropolitické scéně takový ohlas z Bílého domu? Jestli je to otázka na mě, já si myslím, ano, že na té domácí scéně tam ty události byly překotné a i Bílý dům byl asi ve vleku toho, co se včera v noci na dnešek v Istanbulu, v Ankaře i jinde dělo. Takže si nemyslím, že by se demonstranti nebo ti pučisté zbouřenci řídili tím, co přišlo z Bílého domu nebo třeba z Moskvy, která se také vyjádřila. Ale určitě to byla důležitá podle mého názoru indikace pro to legitimní, tedy turecké vedení prezidenta pro armádu, která zůstala vládě loajální, že zkrátka mohou s Američany počítat a že se například Spojené státy nějak diplomaticky nevysloví ve prospěch toho převratu, což mimochodem je obava, která po té, co Američané víceméně hodili přes palubu třeba prezidenta Mubaraka v Egyptě, tak to je obava, která určitě zajímá řadu blízkovýchodních vládců, jak se Američané zachovají, jestli mohou stále sázet na to své dosavadní spojenectví s nimi.
Pučisty nepodpořili teda Erdoğana nepodpořil právě jenom Spojené státy. Souhlasné nebo podpůrné reakce přišly také od Angely Merklové z Německa, podpůrná slova přišla i z Polska od Donalda Tuska. Víme, Kláro Stejskalová, o nějakých reakcích, které by naopak podpořily pučisty? Tak v tuto chvíli vlastně všichni se postavili za demokraticky zvolenou vládu, mluvil o tom už Břeť a že premiér, prezident Erdoğan skutečně je demokraticky zvolený a tím pádem pro Západ je tím hlavním spojencem. Vyslovili se všechny západní státy vlastně pro podporu prezidenta Erdoğana a mimochodem vlastně proti pučistům se postavili i veškeré politické parlamentní strany v samotném Turecku, což je také zajímavé, že ani ta sekulární strana CHP se nijak nevyslovila pro podporu pučistů. Ekonomist poukazuje na to, že pokus o puč posílí Erdoğana také jeho snahu zlikvidovat opozici. Pane Kaválku, co si o to myslíte? Asi je to na snadě. Tak možnost tady určitě je, když se podíváme, jak Erdoğan přistupoval k opozici a jak byl čím dál tím víc autoritativní a snažil se čím dál tím víc uzurpovat moc, tak se to dost dobře může stát. Určitě vláda a Erdoğan, byť ten puč vypadá, že skončil neúspěšně, tak bude hodně paranoidní, bude se snažit potírat jakékoliv známky disentu, to si myslím, že určitě můžeme očekávat. Ale nějakou skutečně výraznou změnu toho diskurzu, který skutečně Turecko přiváděl blíže a blíže k autoritativním režimům, zase úplně tak očekávat nemůžeme. Břetislave, Turečku, jak obtížné je v Turecku uspořádat takový puč? Není to poprvé v dějinách Turecka, právě naopak? No, o tom můžeme jenom spekulovat, tak je to obtížné, protože v tuto chvíli vidíme, že možná organizátoři toho pokusu si mysleli, že je to snadnější, než se v realitě ukázalo, ale zároveň bych tady poukázal na spekulace, řekněme zvěstí, které se šíří a určitě se o nich bude ještě mluvit i na vyšších patrech, řekněme, že zkrátka to, co už bylo řečeno, že ono to vlastně celé posloužilo současnému tedy tureckému vedení, takže se bez pochyby ukáže, objeví teorie, že si to současné vedení vlastně celé samo zorganizovalo, že ten pokus o převrat byl zorganizován jako záminka, která následně umožní prezidentu Erdoğanovi i vládě premiérovi Yildirimovi vypořádat se tedy s odpůrci. Takže v tomto ohledu máme-li hodnotit, jak je to složité, tak nejprve bychom museli mít naprostou jistotu vlastně, kdo to celé zorganizoval a proč to zorganizoval a potom se vlastně bavit o tom, zda celá ta operace byla nebo nebyla úspěšná, protože to vlastně v tuto chvíli my úplně nevíme. Té úvaze, Břetislave Turečku, napovídá i to, že informujeme o střelbě do lidí, kdy zatím podle těch posledních údajů přišlo o život minimálně 60, zejména civilistů. To zrovna nevyvolává sympatie pro ty, kteří se opírají tedy o to, že chtějí nastolit demokratický režim. Je to prozíravé, nebo těžko mluvit o střelbě do lidí jako prozíravé, ale asi víte, kam mířím. No jistě. Já zase, tam je opravdu taková mlha. Já si třeba nejsem úplně jistý, pokud to byl skutečně půjč, takže by třeba jeho vůdci nařídili střelbu do lidí. To prostě mohly být jednotlivé incidenty, kdy někdo ztratil hlavu. My nevíme. Například také víme, že se v tom angažovala policie, která v jednu chvíli stála proti armádě. Takže tam těch vlivů mohla být celá řada. Takže já bych z jednotlivých incidentů a i z desítek mrtvých, což samozřejmě je tragická bilance, pořád ještě neusuzoval skutečný tedy vývoj a na skutečné hybatele a jejich motivaci. Posloucháte speciál Dění v Turecku, který společně vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus a naším hostem je i Tomáš Kaválek, analytik Asociace pro mezinárodní otázky. Pane Kaválku, i podle vás by celý puč mohl být jakýmsi fejkem? Tak tyhle zkazky se objevují z Turecka od Turků. V podstatě se objevily dokonce dva příběhy. Samozřejmě jeden je ten, že vláda to zorganizovala sama, aby posílila svoji pozici. A ten druhý byl, že to bylo tradičně, jako to v Turecku bývá, zorganizovaný západními tajnými službami, konkrétně CIA, na sesazení Erdoğana. Samozřejmě to nápadné, vládě to pomůže.
Byť na druhou stranu, kdyby se něco takového provalilo, tak by to bylo samozřejmě obrovský průšvih pro vládu, že zemřelo spousta lidí. Jakou roli tedy ale může hrát už zmíněný duchovní Fethullah Gülen, kterého turecký prezident, to připomenu, Erdoğan označil za strůjce pokusu o převrat, ale on se od toho samozřejmě distancoval, čili ke které verzi byste se přikláněl vy osobně? Já si osobně nemyslím, byť se to samozřejmě nedá vyloučit, že by zatím stály frakce ozbrojených složek, které by třeba sympatizovaly nebo byly věrné duchovnímu Fethullahu Gülenovi. Vláda to samozřejmě řekla, řekl to Erdoğan, řekli to další vládní představitelé, ale je to prostě v situaci, kdy takzvaná teroristická organizace Fethullaha Gülena je prostě nepřítel číslo jedna, nepřítel číslo dvě, pak kurdská strana pracujících, ale to samozřejmě v tomto nemohla hrát roli. A možná to můžeme číst také, že vláda prostě pořádně nevěděla, co se děje, je tady známý nepřítel, jasně vykonstruovaný a ideálně, i když se potom ukáže, že ne, tak stále ho budou moct cílit, stále budou moct dále potlačovat. Ostatně můžeme ocitovat Fethullaha Gülena, který řekl, za posledních 50 let jsem zažil několik vojenských převratů a pokládám za krajně urážlivé, že jsem obviňován, že bych s tímto pokusem mohl mít cokoliv společného. Kategoricky tato obvinění odmítám. Co si o tom myslí Klára Stejskalová? Tak samozřejmě, ale na druhou stranu úplně vyloučit to nemůžeme. Já bych možná se trochu zmínila o tom Fethullahu Gülenovi, protože to je jeden z nejvlivnějších islámských duchovní, o kterém se tady v našich končinách příliš mnoho neví, ale on skutečně vlastně má nesmírný vliv v Turecku. Stojí vlastně za zrod částečně moci prezidenta Erdoğana, protože vlastně v době, kdy Erdoğan ještě ve funkci premiéra usiloval tedy o vítězství ve volbách, tak byli velcí spojenci a rozkmocili se až v roce 2013. Fethullah Gülen je duchovní, který bojuje pro islamizaci trochu jinými prostředky, než jak to vidíme například v roli islámského státu. On je to člověk, který říká místo mešit postavme školy. A jeho hnutí dnes v současnosti už působí ve 140 zemích světa. Je velmi aktivní jak v Africe, tak ale například i v Německu. Jeho školy někdy bývají přirovnány, nebo jeho hnutí bývá částečně přirovnáváno k Scientologům, nebo když to srovnáme s katolickou církví, tak něco jako Opus Dei. A je to člověk, který vlastní média, vlastní televize. V poslední době, když došlo k tomu rozkolu na turecké scéně, tak právě turecká vláda velmi tvrdě zasáhla proti jeho vydavatelstvím, proti jeho televizím, proti jeho vlivnému deníku Zaman. Fethullah Gülen sídlí v Pensylvánii. Pane Turečku, může mít až z Pensylvánie vliv na to, co se děje v Turecku? Může mít vliv na turecké vojáky? No určitě ano, a zase to může být věc, která třeba nepřichází přímo od něj. Já mu věřím, že on sám třeba ten puč neřídí, to nechci zpochybňovat, ale mohou být lidé, kteří jsou jim zkrátka inspirováni, nebo kteří prostě sympatizují s tím jeho hnutím. Pan kolega Kaválek říkal, že je to vykonstruovaný nepřítel. On není vykonstruovaný, on je skutečný nepřítel dnešního prezidenta a opravdu ta jeho moc v zemi je značná, má své stupence i v armádě. Nějaké tady formuloval? Prosím? Má nějaké požadavky, nebo pučisté formulovali nějaké požadavky? No, co se pučistů, tak to jsou dvě věci. Co se týká pučistů, tak ty řekli, že jim jde o demokratizaci země a o zajištění stability bezpečnosti. To znamená, to jsou samozřejmě dvě klíčové výtky, které dnes na adresu tureckého vedení přicházejí. Můžeme se potom ptát, samozřejmě lidé, když se dneska řekne Erdoğan, tak slyšíme islám, islamista. Ta jeho pozice není tak jednoznačná, ale prostě západ nebo veřejnost na západě na to slyší, takže třeba sympatizuje s pučisty a představuje si, že kdyby ten puč byl úspěšný, tak to skutečně zachrání Turecko před islamisty, ale tak jednoduché to není. Armáda měla mnohokrát v minulosti, jak už ostatně bylo řečeno, v zemi moc a rozhodně ji nějak demokracii nepřiblížila. Naopak za těch tureckých vojenských vlád docházelo k rozsáhlému porušování lidských práv, takže
v tomto ohledu je možná trochu paradoxní, když někdo chce sesadit legitimně zvolenou vládu a hájí se nebo zaštiťuje se při tom bojem za demokracii. Připomínám, Řetislav Tureček, vedoucí Centra pro studium Blízkého východu Metropolitní univerzity Praha. Posloucháte společný speciál k událostem v Turecku Českého rozhlasu Plus a Radiožurnálu. S námi ve studiu je Klára Stejsklová, vedoucí zahraniční redakce, a také Tomáš Kaválek, analytik Asociace pro mezinárodní otázky. Je předčasné ptát se na případné ekonomické dopady toho pokusu o puč v Turecku v tuto chvíli, pane Kaválku? Tak rozhodně už jsme viděli strmý pokles kurzu turecké liry. Bude skutečně záležet na tom, jestli ten puč skončil, jestli nebude ještě nějaká dohra, nebo jestli nebude ještě druhá vlna. Je možné, že pučisté se zatvrdí, budou ještě zkoušet něco podniknout. Ale obecně jako Turecko v posledních letech prostě není destinace číslo jedna třeba pro zahraniční investory, což je dlouhodobý trend a tohle tomu rozhodně nemůže pomoct. Ostatně Kreml je vážně znepokojen událostmi v Turecku, odkud tedy hlášen pokus o vojenský převrat. Dal ruským úřadům pokyn, aby při nejbližší příležitosti pomohli ruským občanům vrátit se z této země do vlasti. To je prohlášení kremelského mluvčího. Obracím se opět na Kláru Stejskalovou pro tamní cestovní ruch. Je to asi možná poslední těžká rána, protože už to vypadalo, že se ruští turisté, kteří jsou velmi důležití pro turistický průmysl v Turecku, budou do země vracet po tom zbližování Kremlu s Ankarou. Teď asi už to tak nevypadá. Je to tak, to je poslední rána, protože samozřejmě ten turistický ruch utrpěl těch ran během letošního roku několik. Naposledy to byl atentát na istanbulském letišti, který také odradil velkou většinu západních turistů. Jak se říkal, turecká vláda doufala v návrat ruských turistů, proto k tomu došlo i k zbližování s Kremlem, ale Turecko určitě tvrdě, na Turecko tvrdě dopadne tento vývoj a na turecký turistický ruch. My se k turismu samozřejmě ještě vrátíme s ohledem na české turisty v Turecku, ale to bude v další části našeho speciálu. Ještě jednu věc bychom měli zmínit, a to, že Turecko je součástí plánu Evropské unie na zvládnutí migrační krize. Jak ta současná nestabilita v zemi může dohodu s Evropskou unií ovlivnit, pane Kaválku? No, myslím si, že teďka to nebude téma, teď se tím skutečně nikdo nebude zabývat, to bude téma, které je sekundární. Nakonec už teď vidíme podle statistik, že ty migrační toky se skutečně přesunuly, takže opět je, řekněme, v kurzu ta trasa třeba přes Libii na Sicílii nebo do Itálie nebo částečně třeba do Francie, byť ta Itálie je primární. Dohoda byla vlastně i před tím pučem trošku vázla na mrtvém bodě, protože Turci samozřejmě požadovali bezvízový styk, nicméně nesplnili některé požadavky, které Evropská unie měla, takže to víceméně uvázlo skutečně na mrtvém bodu, byť už jakoby proběhlo několik termínů, o kterých Turci prostě tvrdili, že přesto vlak nepojede, teď už to musí být. Přetí slabé Turecku ani podle vás nemůže situace, která právě v Turecku nastala, nějak zásadně ovlivnit tok migrantů, kteří míří do Evropy? No, já si myslím, že mluvíme-li o té dohodě s Unií, tak víme, že z Turecka přicházela řada názorů nebo varování, že podmínky nebo požadavky Turecka nebyly splněny, tak od té dohody odstoupí, takže souhlasím s panem kolegou Kaválkem, že v tuto chvíli turečtí kritici té dohody tak samozřejmě mají o argument více to odsunout stranou a říkat, že teď jsou na pořadu dne zásadnější věci, jako je stabilizace samotného Turecka a nikoli v starosti o to, nakolik je stabilní Evropa. Ostatně na Twitteru třeba europoslanec Jiří Pospíšil napsal: sleduji s napětím dění v Turecku, bylo by katastrofou, kdyby v Turecku propukla občanská válka a mohla by vzniknout nová migrační vlna do Evropy. O tom jsme teď mluvili, ale jak vážná je hrozba případné občanské války? Je v tuto chvíli zažehnána v Břetislavě Turečku? No, já trošku hloupě se mi to říká, ale o riziku občanské války v Turecku jsem napsal článek zhruba před půl rokem bez ohledu na dnešní noční půč a myslím si, že to riziko je pořád vysoké bez ohledu na to, že o nějaký pokus o půč došlo. Protože ta turecká společnost je rozkolísaná už řadu měsíců jinými věcmi, než jsou nějaké iniciativy uvnitř armády. Je to vlna
vlna teroru, která přichází ať už ze strany džihadistů, což je věc, která se do země přejevila ze Sýrie jako boomerang, protože, jak víme, Turecko se dlouho angažovalo v podpoře syrských protivládních povstalců a takto se mu to nejméně v posledním roce vrací. Zároveň po řadě let pokusů o dosažení míru, mírové dohody s kurdskými tureckými povstalci, tak tato iniciativa vlastně zcela zkrachovala a mimochodem to byl velký přínos Erdoganovy vlády, snaha o urovnání vztahů s Kurdy a dneska vidíme, že i tato fronta je otevřená na novo a v zemi jsou za poslední rok stovky obětí teroristických útoků a společnost je naprosto rozpolcená, nejen co se týká vztahu ke Kurdům, ale i k té syrské krizi. V zemi jsou 3 miliony uprchlíků, hlavně ze Sýrie, ale také třeba z Iráku. A to všechno jsou věci, které skutečně tu zemi velmi destabilizovaly. A poslední poznámka k tomu, samozřejmě, že Erdogan a jeho vláda udělala mnoho velmi negativních kroků, které lze velmi kriticky hodnotit, ale zároveň nesmíme zapomínat, že ta země je skutečně destabilizovaná a každá země, každé vedení se snaží někdy i velmi hystericky ten svůj režim, to své vedení stabilizovat. Vzpomeňme si, jak reagovalo americké vedení po 11. září. Také to bylo na hraně porušování lidských práv, řada legislativních kroků, které tehdy Američané přijímali, Guantánamo a tak dále a tak dále. Takže v tomto bych možná byl k Erdoganovu vedení mírně schovývavý, protože ta země jeho opravdu není v dobrém stavu a on se možná nešikovně snaží nějakým způsobem ty věci napravovat. To byl tedy vedoucí Centra pro studium Blízkého východu Metropolitní univerzity Praha Břetislav Tureček. Děkujeme, nashledanou. Díky, naslyšenou. Posloucháte společný speciál Českého rozhlasu Plus a Radiožurnálu k tomu, že v noci proběhl v Turecku zřejmě neúspěšný pokus o státní převrat. Speciál.